Ahoj, já jsem Mr. Pračinka a vítám vás u dalšího videa. A jestli podle názvu videa poznali, tak dneska to bude trošku možná pro někoho překvapivá věc. Nebudu lhát, ano, mám svého vlastního editora. Není to z důvodu, že by se byl línej to stříhat, protože mě stříhání odeživa mega bavilo. Problém je ten, že to nebaví můj notebook. Hajzl jeden. A proto jsem se domluvil na stříhání mýho kamaráda Jardu, který mu mimochodem můžete dát odběr, není to za reklamu, kámo. Který je v tom fakt machr, rozumí tomu, ví co dělá. Myslím, že ten střih je opravdu promakaný a hlavně on to stříhá tak, jak já bych to sestříhal, ale kvůli tomu, že třeba se vyšpazně přesouvají soubory, kvůli tomu, že mám prostě takový repartce a blbě se mi třeba chytne myš, blbě se mi to prostě ovládá, tak to nedělám kvůli tomu, že prostě pro mě je to strašně náročný udělat a hlavně i když bych to udělal, tak můj notebook nedává takovýhle množství efektů. Kvůli tomu prostě já jsem se rozhodl, že tohle to bude pro zlepšení tvorby ideální, protože teďka opravdu ty videa budou, jak bych je udělal já, jenom je nebudu dělat já, protože pro mě je to už náročný. A nevím, prostě myslím si, že to je správný, je to dobře, že jsem ho oslovil, on má radost, já mám radost, protože to bude dlouhá spolupráce. Co se týče vlogů, tak se nic nemění, kvalita zůstává pořád stejná 1080p, u filmů klasicky 4K, akorát u her budou vydělat 1080p s 60fps-kama. Je to dobinka. Jarda řekl, že to je dobrý, budu mu věřit, Jarda se v tom vyznal. Jarda je prostě borec. A jsem mega rád, že do toho Jarda šel. Hodně to pro mě znamená. Další věc, kterou bych chtěl říct, je, že kdo si toho nevšimnul, tak mám nový mikrofon. Jedná se konkrétně o značku Rode SmartRav. Plus druhá věc, kterou mám novou, je stativ. Jedná se o stativ Verbon X640. Má i vlastní vodováhu, takže by obraz měl být opravdu rovnej. Protože ten stativ, který se používal předtím, tak to je taková, to byla taková tyčka divná. A tím, že on už byl prostě starší, tak ta jedna držička prostě, jedna držička nedržela. A tím, jak je ta zrcadlovka trošku těžší, tak to bylo vždycky nakřivo, což bylo v některých videích hodně vidět. Takže teda mám nový stativ, nový kropový mikrofon. Myslím, že kvalita by měla být lepší. Tím pádem už to budu používat ten předchozí, jak jsem nedělal unboxing asi 2 roky zpátky. Prostě ten je v šuplíku. Možná pošlu k Vidovi, uvidím. Určitě po něj najdu využití, jenom už bych ho nerad měl jako hlavní mikrofon. Chystáme s Jardou nový série, nebo já u mě jednu sérii, a to z Rastu. Bože, vy ani nevíte, se po mě Rast pořád znamená. Že to na rovinu, nejlepší hra, kdo má rád Rast, tak bude nová série. U Jardy teďka vychází se mnou nová Minecraft série, takže se už tě mrkněte, naházejte mu odběr. Jardy už se nemí 250 odběratelů, tak sakra, to dáme jako nic. Řekl někdo, kdo ztratil za týden 20 odběratelů. A třetí poslední novinka je, že by jsem mega rád streamoval pravidelně. Snažím se o to, nevím jak to budu stíhat se školou. S velkou pravděpodobností něco slíbím, pak to nedodržím. Klasika. A takže pokud chcete se dívat na moje streamy, tak budete mít konečně možnost. Ještě tam můžu nastavit donaty, abych, protože... Ale důležité je to dělat pro komunitu. Takže díky vám, že jste se koukali na tohle video. Někoho to možná je šokující zpráva, že už to nebudu stříhat já, ale věřte mi, já si to ohlídám. Filmy budeme stříhat s Jardou společně, což on ještě neví, ale teď už to ví. Díky moc, že jste se koukali, pokud se video líbilo, už dejte like, sdílejte ho mezi své kamarády, protože bych rád získal zpátky 20 odběratelů, od kterých jsem přišel, protože YouTube algoritmy naprosto fungují. Mějte se hezky a se s někdy příště. Ahoj!